se Jitka Kavková. Narodila jsem se v Praze, kde bydlím a pracuju. Pracuju tady na Malvazinkách už necelý 4 roky na rehabilitační klinice na oddělení NIP a necelý rok jako staniční. Práce tady mě fakt baví. Je fajn vidět, když pacient přijede v kritickém stavu a díky tvrdé práci celého týmu od nás odchází, ale ne pokaždý je naše práce veselá a usměvavá a jsme to někdy i my, co pacienta provázíme na poslední cestě životem. Moje koníčky jsou taková různorodá. Baví mě sport, hlavně plavání a freediving, což je potápění bez přístroje. Ráda běhám, lyžu, celkově sport. Tak proč jsem se do soutěže přihlásila? Nepřihlásila jsem se úplně tak sama, přihlásila mě kamarádka a celý tým. Takže mě v tom podporujou a říkali, kde to šla. No a proč bych měla vyhrát právě já? To je zapeklitá otázka. A já do toho nejdu, abych vyhrála, abych to užila, abych zažila něco nového, něco jiného, než dělám. Tak to asi vše. Hod i nikdy staniční sestra musí jít do provozu. Díky to.